Zdravím dámy a pánové a vítám vás všechny zpět u mého let's play kariéry ve VRC 9 kategorie VRC za tým Hyundai a máme za sebou dvě velice náročné rally. Mexiko a Argentina jsou za námi, ale potřeba hledět kupředu, no a myslím si, že nás čeká další náročná zkouška, tentokrát Portugalsko, abych pravdu řekl, Portugalsko si úplně nevybavuju, já mám ale pocit, že jsme tam už jeli v některé z předchozích sezon, tak třeba se mi rozsvítí v hlavě, až usednu do vozu na startu té rally a připomene se mi to trošičku, tak uvidíme, ale ještě předtím máme nějakou práci, kterou musíme zvládnout, jak vidíte úplně v pravém dolním rohu stav toho vozu je po těch náročných rally v podstatě nulový. Takže musíme doufat, že když se podíváme na kalendář, že tam bude někde ten maintenance event. Yes! Po dlouhé době ho tady máme, takže okamžitě ho tam musíme fouknout. A je tady shodou okolností. Předtím jsme ho neměli já nevím kolik týdnů, ani jednou. A teďka tady je dvakrát po sobě. Tak otázka, jestli když jsme na nule, jestli budeme potřebovat dvakrát. Nebo jestli bude stačit jednou a dáme trénink. No uvidíme to potom prvním a potom se samozřejmě rozhodneme. A těžko říct, jestli tady bude další rally, nebo jestli tam bude ještě více volného času a prostoru na něco jiného. Máme tady R&D bodíky. Chtěl bych našetřit 5 bodů na toho hlavního mechanika, což způsobí, že v každé rally vůz se nijak nepoškodí během první etapy, během první RZ-ty, takže to by se určitě hodilo, ale ještě předtím ty bodíky, které máme, bych chtěl investovat do lepšího gripu pneumatik, ať už na mokru, anebo celkově se všemi pneumatikami na šotolinu. Takže to jsou myslím dva vhodně investované bodíky a teďka asi možná těch 5 začít šetřit právě na toho hlavního šéf mechanika. Tak uvidíme. Máme 114 000, takže finančně zatím problémy nejsou. Co se týče našich zaměstnanců, předpokládám, že jsme ano, že jsme zase postráceli hromadu zaměstnanců od té doby, co jsem měl zapnutou hru naposled. Stává se to běžně. Nevím, jestli je tam, jestli je to nějak načasováno, protože jsou občas výjimečně nějaké hry, většinou to teda nejsou sportovní hry, kde, a většinou to bývají teda multiplayerové záležitosti, kdy prostě ta hra jakoby běží, i když vy tam nejste, i když vy nehrajete, a takhle mi to připadá u toho VRCčka. Že pokaždé, když ji zapnu po týdnu, když natáčím, tak prásk, zaměstnanci pryč, ti někde vzali roha, utekli z týmu, takže budeme to muset nějak vyřešit. A samozřejmě zase podepsat nové, je to problém, protože samozřejmě vy, když podepisujete nové zaměstnance, tak vás to stojí, pořádný balík peněz. Mechanici se nás jakž tak drží, takže tam není problém, ale jinak je to pruser, takže my potřebujeme inženýra určitě a máme tady jednoho, který je docela bídný, ale tak za ty 4000 to nebude problém. Finančního poradce potřebujeme jednoho a je tady jeden, potřebujeme také jednoho meteorologa, takže ho pojďme pořídit. A ještě nám někdo chybí, máme ještě jeden volný slot, tak tam bychom mohli fouknout. Agenty máme dva, jinak jsme asi myslím v pohodě. Máme tu nějakého lepšího mechanika, že bychom Ebe Isaacsena po dlouhé době poslali pryč. Máme tu zajímavé mechaniky, třeba Kian Adamson, ten je nejlepší z nich a jenom 2 litry stojí, což je zajímavé. Tak určitě ho pojďme pořídit a tím pádem vyhodíme Ebeho Isaacsena. No a trošku jsme posilnili i v tomto oddělení. No a uvidíme, co se bude dít dále. Tak, jinak jsme připraveni. Tady ještě v rychlosti se můžeme podívat na průběžné pořadí, držím 5. příčku, 10 bodů za Sebastianem Lebem, žijící legendou rally. No a Neville zatím neporažen na prvním místě, drtí svou konkurenci, tak uvidíme jak to půjde dále. Tak, pojďme na ten maintenance event. To vím poprvé z dálky takhle, ten nějaký lom masivní, kde teda máme jednu z těch našich testovacích tratí, tak byl pěkný pohled, detailní. Jdeme na to. Tohle většinou nebývá nikterak složité, takže bychom to měli snad zvládnout. Tak ještě trable před cílem, napálil jsem tam do nějaké haluze, do nějaké zatracené klády.
A 80 nám to dá, 80. Tak to myslím ani tím pádem nemusíme absolvovat tu druhou. To nám zase nějakou dobu vydrží a raději dát trénink, který nám dá, myslím, více zkušeností. Zajímavý tvar? Něco mi to říká, mám pocit, že už jsme to jeli. Pojďme to zvládnout. 30 je na zlatou. On je to menší, než jsem si myslel. Myslel, že to bude jakoby delší ty průjezdy, ty strany. Tady zbytečně. Pojď. Yes, na první pokus máme zlatou, je to dobrý. 8000 a navíc hromada zkušeností. Kondice auta se zmenšila jenom minimálně. A po dlouhé době jsme v plusu s morálkou. Mám pocit, že jsme byli dlouhodobě v mínusu. Pokud si dobře vzpomínám, takže dobrý. No a tím pádem se pojďme podívat, jak to vypadá v kalendáři. Máme tady Portugalsko, takže tentokrát mnoho času mezi jednotlivými rally nebylo, což vůbec není na škodu, ale můžeme rovnou investovat ty bodíky někam. Hodilo by se nám to někde ten jeden, já jsem říkal, že budeme šetřit a na asfalt nepotřebujeme. Já myslím, že teďka pošetříme, nebudeme to investovat a vrhneme se na Portugalsko a potom tady vidíme rovnou, že tady máme na výběr 5 eventů a maintenance, takže važme si toho, že teďka to tady máme pravidelně, aby nám to zase jednou nechybilo. První den nás čekají dvě kratoučké rezety, 5 kilometrovky a pršet bude ve Viena de Castelo i ve Favre Vers, takže čeká nás deštivé Portugalsko, dokonce bouřka v závěru obou RZ, masivní liák, takže to bude opět zajímavá výzva. No a samozřejmě měkké pneumatiky na šotlině nejsou jakoby přímo pneumatiky, na mokro to jsou jenom u asfaltu, takže měkké kvůli té krátké vzdálenosti. No a vrhneme se na to, pojďme na to, držte palce, vstupujeme do Rally Portugalska. Skutečně nám prší, takže meteorologové nelhali. Vidím tady hnedka skály. Nepříjemné, vidím tam spousta kaluží, vidím tady propadliště na obou stranách cesty, kde můžeme žbluňknout, takže super, máme se na co těšit. Máme se na co těšit. Pojďme. Vše připraveno. Docela samozřejmě i tma díky té oblačnosti. Stěrače, vše je připraveno, držte palce, jdeme do boje. Mosty nemám rád. Vypadá to, že skutečně pršelo už asi delší dobu, protože už hned z začátku je ta cesta hodně mokrá, je tam spousta takových těch masivních kaluží, které vás pomalují. Teď si nejsem jistý, jestli máme koupený ten upgrade, který vám trošku zlepší ty průjezdy těma kalužema. Vím, že tam je, ale už si nevybavuji, jestli jsme ho pořídili nebo ne. Teďka jsem to zadusil, to auto, na čtyřku, nechtěně. Co? Byla extrémně tahle zatáčka. Sekunda ztráty, to není špatný úvod. Bacha na ty skály a skaliska a šutry podél cesty. Maximální soustředění. Pořádný vichr, jak to mele s těma stromama, šílené. Au. Chyba. Myslím, že ten upgrade koupený nemáme, protože to se mnou škube, jakmile najedu nějaké té kaluže pekelně. Zajímavé je, že je často ani nevidím, že už jenom slyším a cítím potom. Teď jsem ji viděl, ale předtím ne.
Je jich to hromada. Se nám trošku vyjasnilo, dostáváme se z lesa a pozor. Tady bude ta otevřenější část, co jsme viděli v tom preview, a tam můžeme padat po stranách do pekel. Ty vole, tady nevidím. Spadnu. To bylo na milimetry. Už jsem tam padal do té příkopy a ještě to nějak zahrábalo dobře a dokázalo mě to vybrat ven zpátky na cestu. Jdeš stále houst, ne? Pojďme do cíle. Byla 5kilometrovka, ale nezdálo se to tím, jak to bylo náročné, mokré a pomalé tím pádem, tak mi to připadalo jako věčnost. 8. místo na úvod. Není špatné. A samozřejmě, kdo jiný je poblíž mě než Gus Greensmith. To je můj už skoro parťák na cestách. Ale Rovan Pere na poslední 16. příčce momentálně, tak uvidíme, co RZ číslo 2. Opět krátká, ale opět pořádně mokrá. Vidíme, co se bude dít potom druhý, třetí den. Předpokládám, že tam přijde zase nějaká noční šílenost. Jeden z těch finských borců, nestihl jsem si všimnout, kdo to byl. Tady je mapka naší cesty. Světla, stěrače, jdeme na to. 78 pneumatiky. Já jsem radši zpomalil těsně před tím skokánkem. Myslím, že to bylo rozumnější, než se proletět někam do diváků a dostat penalizaci. Tak jako v případě první RZ-ty i tento pozor. Tak jako v první RZ-tě na úvod pár desetin. Wow, asfalt, to jsem nečekal. Tak, užili jsme si ho dlouho. Pojď. Skoro poslepu jsem se snažil nějak vyjet z té příkopy a povedlo se bez penalizace. Samozřejmě ztráta, ale mohlo to být horší. Dvě desetiny ztrát. Ty. Jsem to auto neměl skoro vůbec pod kontrolou. Right
Stěrače to nestíhají. Stěrače stíhají, ale nestíhají. Uhohoho, podívejte se na ten rozestup. To je šílenost. Boom. Se nějaká mlha tvoří, nebo to je tak hustý dešť, že to vypadá jak mlha, ale viditelnost je úplně otřesná. Pekelná zkouška. Teď jsem se normálně bál jet rychleji. I když tam byl samozřejmě takový rychlý úsek. Ty vole. Cíl. Uf. Trošku jsem jim to tady pobořil. Ono to spadlo všechno jako domino, tím, že je to pospojované, tak... Oh, první místo! První místo, a podívejte se na druhého a třetího, jak těsně za mnou skončili. Gus Greensmith také, ten se drží tam, kde jsem já, tam je Gus. Jedno, jestli jsem první nebo poslední, Gus se mě drží zuby nechty. A je to jediný z Fordu takhle vysoko, takže uvidíme lap sedmý. Pojďme se podívat na celkové pořadí, to vypadá samozřejmě mnohem zajímavěji a důležitěji. Šestá příčka, trošičku jsme poskočili, smazali mírně ztrátu některých těch borců kolem nás a Gus je těsně za mnou. jako to klíště, tři frantíci přede mnou, od Tanak ve vedení, ale samozřejmě je nám jasné, že v cíli Rally Portugalska se vyšvihne na první místo Thierry Neville, to je... Bez debat, ale uvidíme, můžeme si sázet, jestli to tak dopadne nebo ne. Pojďme na druhý den. No. Opět i druhý den, dvě kratší tratě a vypadá to, že to jsou stejné RZ-ty jako z prvního dne, akorát prohozené, že Castello se pojede teďka obrácená a Fafe se pojede ta normální a předtím byla reverse, takže fajn a navíc. Ano, noc tam je, to jsem čekal a typoval, ale nemělo by pršet ani v jedné, ani druhé, takže uvidíme. Pojďme na opravy. Nemělo by to být špatné a není to špatné. Myslím, že teoreticky bychom mohli opravit, co se dá. Nevím, jestli tam máme nějaký cíl, že nesmíme opravovat od týmu. Zajímavé cíle, mimochodem. Brzdy... Jako můžem asi to tam šoupnout. Vyplatí se to, má to vůbec význam, má to smysl, ten čas máme a pokud to není prostě v rámci nějaké té... Nemáme použít softy, to už jsme nezvládli a nezískat více než jednu penalizaci, takže OK, takže nějaké cíle tím neporušíme, takže proč si ten vůz neopravit, když můžeme. A teď se dívám. A nejsem si jistý, co to znamená, buď jsem si toho nikdy nevšiml, asi jsem to nikdy nevnímal. Vidíte, u těch jednotlivých RZ, uprostřed zhruba je takové nažloutlé, nazlátlé kolečko. A upřímně si teď nejsem jistý. Jo, už vím, co to znamená, dobře, to je jakoby rozložení povrchu na té dané RZ, protože vidíte, že v té první je 100% šatolina a je to celé takové žluté. A tam máme 9% asfaltu a vidíte tam krátký úsek miniaturní, takový šedý, černý, takže OK, beru zpět, chápu a pojďme na druhý den, myslím, že už vše máme připraveno. Tak viditelnost by měla být lepší, štěbetají nám do toho ptáčci. Je to opačně, takže ono se zdá, že už jste ji jako vyjeli,
takže to bude jednoduché a že si to budete více pamatovat, ale jde to prostě naopak zrcadlově, takže... Je to víceméně nová RZ-ta. Ještě za jiných podmínek, za jiných světelných podmínek, takže se vám vše se vám zdá trošku jiné, když ne. Takže nějaké znalosti té cesty se říct nedá. Mluvit nedá momentálně v mém případě teďka, takže... Tentokrát nám ten úvod za normálních suchých podmínek nevyšel. Teď vůbec netuším kam. Jsem chvíli uvažoval, jestli se nebude jako v Německu tam vyjíždět někde mezi ty balíky. Jestli to zase není nějaká zrada. Drobně jsem stáhl. Tak, to byla zrada. To byla zrada. Ale přežili jsme to, tohle byla další zrada. A tohle je... Další. Nejprve o milimetr jsme se vyhnuli šutru po tom stromu, teď zase šutru, ale... Stálo nás to čas. Na tom suchu to hnedka rychleji odcípá, už jsme skoro v cíli. A to je špatné. Ty vole, tak tady jsem zčista jasná někde... ...nabral asi do skály. To musel být podle mě jenom mírný dotek, protože... ...opravdu jsem někde jenom škrtl, ale samozřejmě... ...mě to... ...bohužel katapultovalo. Zatracený skok. Tohle si pamatuju ten most na začátku, který tam byl. A cíl. Uf. Wow, normálně mi z toho Portugalska bolí ruce, nevím, jestli je nějaký silnější force feedback nebo co, 6. místo. Gus Greensmith 10. On mě zradil, on mě opustil, tak to ne. Neville první. A uvidíme, jestli mu to bude stačit celkem na první místo. Ne, stále je odtenek na první pozici, my jsme na 5. příčce, to je pěkné, ale je to tady hodně těsné, hodně vyrovnané. Jedna chybička může být problém, Gus... Kousek za mnou. 8 vteřin na mě ztrácí. No pokud tam budou nějaké teďka delší RZ-ty, což očekávám, že budou, tak tam potom ty rozdíly můžou být v cíli větší, tak uvidíme. Teď ta noční, nebo skoro noční RZ-ta. Aspoň, že neprší. Pojďme na to, pojďme na to. Pneumatiky drží. Držte palce i vy. Right
Turn right 4, don't cut 30. Left 5 long, tighten 3 short, narrow. Into right 3 medium, tightens 30. Na ni nedýchám. Left 3 medium, tighten. Into left 5 for right 3 short, don't cut. And kicks into left 4, tighten. Right 4, don't cut, tightens 3, into left 5, tightens, keep in. And right 4, into flat left, tightens 5, keep in. Pěkně to vypadalo, jestli jsem postřehl dobře, tak 3 nebo 4 sekundy jsem viděl. Doprava, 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 už jsem chvíli chtěl doleva. Byl ten mini krátký asfalt. Ne? Si nevybavu, že bychom tak dlouho jeli na asfaltu. Jo, vlastně jo. A jsme zpět. Moc rychle jsem to srovnal, ještě to chtělo pokračovat. A vracečka byla zrádnější, než jsem si myslel. Pěkně, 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 daří se, nezakřiknout to. Cíl ještě ne. Ale je poblíž. Oho, tak to muselo být adrenalinový zážitek pro ty lidi, jsem jim ty vole normálně. Ou. Zatraceně. Před cílem. To si děláš srandu. To si děláš srandu. Třetí místo. Mohl jsem být první, ale časově je to dobrý, v celkovém součtu. Nemohlo to být lepší. Nebyl konečně před Tanakem, takže už se to zase začíná dostávat do normálu. Ale celkově je půl vteřiny za ním. My jsme opět o jednu pozici poskočili. Čtvrtá příčka, pět vteřin ztrácíme na leva, potom už je tam velká propast na první dvojici, ale to pódium ještě není jako vyloženě ztracená varianta, mohlo by se to podařit. No. Tři a půl kilometrová super speciála. A následně Power Stage. 11 kilometrů Amarante Reverse. Pojďme juknout na opravy, teď už to vypadá mnohem hůř než předtím, což je zajímavé, předtím byly těžší podmínky a mokro a myslím, že to auto to muselo schytat více. Je pravda, že teď jsem se tam v závěru trošku povozil po střeše, ale myslím, že to auto schytalo trošku více, než bych čekal, oproti třeba těm prvním dvou RZ-tám, takže tady asi si nebudeme moci dovolit opravit vše. Uvidíme, ale jo, docela to leze. Máme tam nějaké ty upgradey, máme teď dobré zaměstnance, takže to svíští celkem pěkně. Zkusíme nejprve na 95 se dostat všude, víceméně. A vyměnit hlavně tlumiče a brzdy, což se povedlo. Pojďme vyměnit spoiler. Zadní. A jo, já myslím, že se dostaneme zase všude, já myslím, že se zase dostaneme všude na stovku. Tak to má být, to jsou pracanti v našem týmu, to je krása. Labužo, pojďme si také užít toho, že nemáme žádný cíl, který by nám to nějak omezoval, kolik můžeme nebo nemůžeme opravovat. Prachy nás to bude stát solidní, potom v celkovém součtu, ale je to dobrý. Je to dobrý, na nic jsem snad nezapomněl.
Softy asi můžeme vzít i teď, ty měkké pneumatiky, protože zase máme super speciálu, takže 14 nějakých nebo 15 km dohromady to zvládneme. A mělo by v závěru ale pršet, takže nám tam v závěru přijde déšť zrovna v momentu, kdy budeme mít ty pneumatiky nejsešrotovanější potom na konci celé rally, takže to bude zajímavé, to bude výzva, ale vzhůru do boje. Tak. Tady se doufám nerosekám. Ani jinde. Držte palce, pojďme na to. Hyundai versus Hyundai. A jdeme na to. Vůbec si to nepamatuju, ty vatika jsem... Omylem... chvíli místo brzdy šel po spojce. Trošku jsem si... nohou spletl pedál. V pohodě ale. Je to dobrý. Přežili jsme to. Tady je ta táhlá dlouhá zatáčka. Někde ho tam slyším zvučet. Asfalt. Zvučí tady někde vedle mě. A už se odbzučí jinou cestou pryč. To byl parádní úsek, se mi líbilo. Tohle už bude horší. Špatně jsem zahradil, nevím proč jsem šel na trojku. Ty vole! Jsme teprve v polovině, ještě jednou si to dáme celé znovu. Já mám zelený sektor, ačkoliv je frér přede mnou. Ono to může být u těch super speciál občas optický klam, ale tady myslím ten náskok byl tak velký, že bych zelený sektor mít neměl správně. Ale to jsme si povídali mnohokrát, že tady to je jenom taková loutka, jakoby. Že to není nějaký váš skutečný soupeř, kterému by se měřil skutečný čas. Je to tam jenom tak na efekt, to druhé auto. Mizí v dáli, mizí v dáli. A nenechme se tím rozptýlit. Akorát to ty pneumatiky tady schytali více, než bych doufal, na to, že to byla fakt 3 kilometrovka kratěvčka, tak ty přechody asi na ten asfalt to sjeli trošku více, než by bylo potřeba. Tady pozor, tentokrát na to budu připravený, i když jsem to neprojel moc dobře. On už tam odpočívá někde v cíli. A jak to bude vypadat? Vypadá to dobře i špatně. Vypadá to dobře, protože jsem první, ale vypadá to špatně, protože je to trošku nereálné. 9 sekund na skoku na druhého, na takhle kratučké super speciále, to je prostě trochu hovadina. Zvlášť, když jsme viděli, že prostě na té trati byl minimálně někdo rychlejší než já, ale... A člověk by asi neměl být zklamaný z prvního místa, že? To je asi špatně. pojďme se podívat na celkové pořadí. Třetí příčka, dostali jsme se přes léba, ale teď tady samozřejmě nastane ta šílená zkouška a Neville o 0,2 před Tanakem. Tak to je celou rally trvající nádherná bitva těchto dvou borců. Tak kdo ví, třeba se ještě k tomu zapojím. 6 sekund to není příliš na tak dlouhou RZ-u. Jdeme na to. Klidte se mi sestry diváci. Předtím, před tou super speciálou, tom v závěru tam oni byli na takovém vyvýšeném kopečku a já jsem jim tam sjel tak těsně pod chodidly, jsem tak jel po boku. Což jsem přežil, diváci také, bez úhony, ale následně bohužel na druhé straně už mě to přehouplo na střechu. Ale zapomeňme, to je minulost. Teď se pojďme soustředit na to, co nás čeká tady. 11-kilometrovka s blížícím se deštěm, takže uvidíme. Pneumatiky v dobrém stavu. Měli by to zvládnout v pohodě. Line left 40,
long. And left four movements long. Into right three medium, tighten under bridge. Ooh. Into left five. Mám halucinace, nebo slyším kaluže? Teď už ne. Tady už jsme jeli, tady už jsme jeli. Zakřiknu. Oh, pozor, tady je přímo na cestě. Jeden z mých kolegů z Hyundaiko. Těžko říct, kdo to byl. Tady jsem se úplně zakousl, tady jsem se úplně zakousl. Hodně nebezpečné místě tam byl. Ani si nejsem jistý, jestli tam v té hře předtím byly nějaké varovné signály, jestli nějak diváci mávali, nebo jestli tam byly nějaké vlajky, nebo něco, co by signalizovalo, že se to tam děje. Zatím to ale sviští pěkně. Si teď trošku věřím tady, ale píše předchází pád. Píše předchází pád. A už je to. Tak dlouho si budete věřit, až se rozsekáte. Nevěřte si. Náskok byl dobrý, trošku ho samozřejmě ztratíme, ale pokud budeme pokračovat s tomhle tempu, tak to vypadá nadějně. Mí soupeři nějak odpadávají. Stěrače můžou sklidnit. To je uzoučky. To bylo uzoučky. Pozor, prší první kapky. Zapínáme stěrače. Uvidíme, jak rychle to zhoustne. Tak to přišlo trošku rychleji, než jsem předpokládal podle té předpovědi. 59% pneumatiky zadní jsou na tom hůř. A sakra. A sakra. Ty vole, rychle pojďme se z toho dostat tímhle způsobem. To je mega ztráta. Ty vole, co se to děje? Jistě. Dvě vteřiny. Veškerý náskok je pryč. Jedna chybička. Into right three opens, 30.
left 5 over crest 30, and crest into left 3 opens 30. Right 5 bump drop, and left 5 60. Left 1 very long, keep in. Not. Sam spät, Sam spät. To zdá se mi to neopřestalo, protože je to jenom mokré. Tady to je náročné, to je těžké, tady můžete sletět kamkoliv. Radši už nejsou potřeba, skutečně přestalo pršet. Meee! Zatracená práce. Pneumatiky i přes jejich stav mě teďka podrželi. Cíl. Trošku to tam rozbiju, opřu to o to, doufám, že mi to nedá, pane, je to nakonec první místo. Nebude to stačit na Tanaka ani Neville, ale je to aspoň závěrečné první místo, navíc to byl Power Stage, takže to budou body navíc, takže nás nemusí mrzet. To, že to nezvládneme, ale... Celkově by to měla být bedna. Je to tam, třetí místo nakonec, 2 vteřiny za Nevillem a Tanak vítězí, yes! Zázraky se dějí, i když asi bych neměl být nadšený, spíš bych měl držet palce Nevillovi. Protože ten má prostě velký náskok, takže ať vyhrává a ostatní ať bodují méně, takže teďka naopak mi možná to vítězství Tanaka uškodilo, ale nevadí, aspoň mám radost, že... Jednou to v sezóně přišlo, že Neville nebude neporazitelný. Gus Greensmith, solidní 7. místo, nejlepší z Fordu. No a... Tady to máme. Náš stroj pěkně... Na výsluní. Tanak, Neville, Mulda a Lab. Uf, parádní rally, další parádní rally. A nebýt pár chybiček. Tak myslím si, že jak občas bývám naštvaný a zklamaný sám na sebe, prostě že jsem nejel moc dobře, tak tady to myslím mi celkem šlo, nebylo to nejhorší. No a 20 bodů celkem, 15 plus 5 z Power Stage, takže 5. příčka, 2 bodíky na Léba, takže stáhli jsme a Pierre-Louis Loubet. Jeden bodík před Lebem ještě. Lube a Leb. Ve vedení kdo jiný, samozřejmě. Ale Tanak mu zdatně sekunduje, drží se ho také jako klíště. Tady se můžeme podívat také na zbytek toho celkového pořadí. Latvala posledním z bodujících a potom Evans, Bertelli, Katsuta, Roman Pere a Lapi. Na posledním místě tito borci všichni zatím bez jednoho jediného bodíčku. No a v poháru konstruktérů 492 bodů Hyundai, Toyota 55, Ford 33. No, jsme víceméně v polovině téměř sezóny. Čeká na Sardinie, Kenya, Finsko a tak dále. Takže ještě spousta zajímavých rally a uvidíme, jak se to bude vyvíjet, ale držíme se na pěkném 5. místě. No a pojďme dále. 63 tisíc. Skoro 4000 zkušeností, reputace z nějakého důvodu byla absolutně katastrofická, nevím, jako čím jsme si to vysloužili, když jsme byli ještě před závodem někde, tuším, snad +2 a teď jsme měli najednou snad -30 nebo kolik.
A tak aspoň sme to... Jo, takhle, to bola morálka, ktorá byla plus 2, nebo v plusu nejak, a reputace ta byla asi špatná. Takže trošku sme si to vyžehlili u Hyundaiky. Kondice auta nám klesla, ale stále by vydržela klidne ešte i jednu rally, takže to není špatné. Nesplnili sme sezónní cíl zvítězit, ale tak co se dá dělat. A splnili sme aspoň jeden z cílů, takže další prašulky a zkušenosti. Těsně se nám to seklo před dalším levelem. A nesplníme ani ten druhý cíl, takže nevadí. Jako vždy pojďme do mailu a pojďme se podívat. 8 tisíc, málo kdy, nebo to přesáhne 9 nebo 10 tisíc, většinou kolem těch 8 se to drží, 7. Takže to je v pohodě. Co tady jsou vlastně za mail? Je tady něco, jakoby, co by nás vyloženě zajímalo? Já myslím, že tady nic není, jenom vyloženě nějaké informace o další rally, o tom, že jste nesplnili cíle a o tom, že platíte prostě za ty opravy, jinak tady nic není, co by stálo za řeč. Zmizel nám zase někdo ze zaměstnanců? Ne, všichni jsou tady, to musím vypnout hru a potom ji zapnout znovu, aby mi zmizeli ti zaměstnanci, takže teď tady momentálně ještě jsou. No a my jsme, myslím, připraveni na další rally, uvidíme, jak se nám bude dařit. Dnes je to ale vše, dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, mějte se krásně, hoďte like, pokud se vám video líbilo, no a tipujte, jak dopadneme v příští rally, a nebo celkově v této sezóně a... Uvidíme se zase příště. Mějte se, na viděnou, naslyšenou.